Principiálně mohou pracovat na stejnosměrný, ale i střídavý proud. Umějí dosáhnout libovolných otáček. Ty jsou omezeny pouze mechanickou odolností jejich konstrukce. Řídí se plynulou změnou napětí na rotoru, který zde zastává čestnou funkci kotvy. Na druhou stranu v žádném případě se neobejdou bez komutátoru, který v závislosti na režimu stroje, a teď myslíme generátorickém nebo motorickém, pracuje jako mechanický usměrňovač nebo střídač. Konstrukčně je to velmi složitá součástka, skládající se z velkého množství kluzných kontaktů. Ty jsou namáhány nejen mechanicky a tepelně, ale také elektricky, zejména silným jiskřením. Tato nevýhoda je natolik silným argumentem, že se stále častěji klasický komutátor nahrazuje výkonovou elektronikou. Ano, bavíme se tu o kartáčových a bezkartáčových stejnosměrných strojích a klíčem k pochopení jejich principu je právě komutace. Původ stejnosměrného motoru sahá až do 19. století. Přestože se myšlenkou přeměny elektrického proudu na mechanický pohyb zabývalo mnoho vynálezců, skutečný průlom nastal až v roce 1821, a to zejména díky britskému vědci Michaelu Faradayovi. Ten tehdy představil zařízení, které dnes označujeme jako Faradayův disk. Jednalo se o velmi primitivní konstrukci jednoduchého a málo účinného stejnosměrného stroje. Jeho princip se nicméně stal předlohou pro stejnosměrné stroje podobné těm, které dodnes využíváme. První komerčně využitelný stejnosměrný stroj pak o 16 let později představil belgický vynálezce Zenobe Crane. Původně jej zamýšlel jako generátor, což chtěl také demonstrovat na mezinárodní výstavě ve Vídni. Jeho asistent však omylem spojil výstupní svorky dvou nabuzených generátorů dohromady. Roztočením jednoho z nich pak uvedlo v pohyb i ten druhý. Čirou náhodou se tak zjistilo, že stroj může pracovat i jako motor. Je ale tahle storka pravdivá? To už se asi nedozvíme. Důležitý je ale výsledek. Člověk v tu chvíli dokázal průmyslově přeměnit mechanickou energii na energii elektrickou. A také naopak. A to uznejte, je docela zásadní technologický pokrok. Stejnosměrný motor má čtyři hlavní komponenty. Společný magnetický obvod statoru a rotoru, buzení statorového toku, komutátor s kartáči a rotor. Plus tam může být ještě nějaká další bižutérie, ale o tom až někdy příště. Napájení rotoru je pak možné prostřednictvím kartáčů doléhajících na komutátor. Tady pozor, nepleťte si to s komutátorem v algebře, což je operátor vyjadřující míru nekomutativity dvou operátorů. A logicky pak zavádíme i antikomutátor. Tohle video však nevypráví jejich příběh, takže se vraťme zpět ke stejnosměrným strojům. Kdeže jsme to? Jo, na statoru je budící vynutí, které vytváří stacionární magnetický tok. Změnou velikosti budícího proudu nebo napětí kotvy je možné řídit rychlost motoru. Změnou směru jen budícího proudu nebo změnou polarity napětí kotvy pak zajistíme jeho reverzaci. Tak, to by bylo zkráceně ke konstrukci. O mnoho zajímavější je ale princip, takže se do něj bez zbytečných příprav pustíme. Stroj se skládá z rotoru a statoru. Mluvíme-li o klasických stejnosměrných strojích, pak rotor nebo také kotva je vždy elektromagnet, ale stator může být buď elektromagnet nebo permanentní magnet. A aby motor fungoval, musíme být schopni přepínat směr proudu v kotvě, buď pomocí komutátoru nebo řídícím elektronickým obvodem. Teď ale řešíme mechanickou komutaci, takže bez komutátoru se zatím neobejdeme. Pro přehlednější znázornění si teď obrázek stylizovaně překreslíme. No dobře, hraju tady na city. Pravdou je, že to práci ušetří hlavně mě. Stator a rotor jste asi správně identifikovali. Přibyl nám tady ale ještě jeden obrázek, který s tím vším zdánlivě moc nesouvisí. Je to komutátor rozvinutý do roviny a k němu zhora připojené vynutí. To je napájeno zdrojem stejnosměrného napětí prostřednictvím soustavy kartáčů, courajících se po spodní hraně komutátoru. Ten ale ve skutečnosti tvoří uzavřený kruh, proto lamela na začátku a na konci je vlastně jedna a tatáž. Spřažený magnetický tok statoru a rotoru na sebe silově působí, přičemž nejvyšší sílu dosahují při vzájemnému úhlu 90 elektrických stupňů. A není se čemu divit, moment je přeci dán jejich vektorovým součinem. Princip si snadno odvodíte i pomocí Lorenzovy síly, ale to už je plně ve vaší režii. Pokud by při pootočení rotoru nedošlo k přepojení vynutí kotvy, tedy změně směru proudu cívkou, rotor by se zastavil. Principiálně to vidíme v animaci. Naštěstí ale máme komutátor, který se o vše stará sám, bez zbytečných řečí, s nadšením a zcela automaticky. Je to možné hlavně díky správnému rozmístění kartáčů klouzajících se po jeho povrchu. Měly by ležet v ose hlavních pólů statoru. A ano,
To slovo klouzající se je trochu měkké, ve skutečnosti se spíše odírají. Navíc si všimněte, že kdykoliv, kdy cívka komutuje, tedy mění směr proudu, tak sjíždějící katáč z lamely velmi zřetelně jiskří. Je to tím, jak komutátor střídavě přerušuje obvod protékaný stejnosměrným proudem. Vznikající špičky napětí se pak postarají o zbytek. Z toho, co jsme si právě řekli, plynou dva důležité závěry. Ten první se týká lamel komutátoru, které se opalují a vyžadují proto pravidelnou údržbu. Ten druhý říká, že ačkoliv je DC motor navenek stejnosměrný, uvnitř je vlastně střídavý. Magnetický obvod kotvy proto musí být skládán z plechů. Také si všimněme, že v této konfiguraci by to moc dobře nefungovalo, a to zejména s ohledem na značně pulzující moment. Takže zkusme nějakou tu cívku přidat. No, moment je určitě hladší. Skládají se na něj přece všechny cívky rotoru, ale stačí to? Nejspíš ne, takže ještě přidáme. Asi vidíte, že čím více cívek, tím lépe. Každopádně přidávat už další nebudeme. Situace začíná být mírně nepřehledná a spíše by nám to myšlenky jen zašmodrchalo. Důležité je, že s vyšším počtem cívek kotvy zároveň klesá zvlnění momentu a stabilizuje se úhel natočení statorového a rotorového magnetického pole. Díky tomu stroj dodává konstantní moment nezávisle na úhlu natočení. Reálnější konstrukci si ukážeme na tomto konkrétním příkladu čtyřpalového stroje s dvouvrstvým vinutím na rotoru. Počet lamel komutátoru přímo odpovídá počtu cívek kotvy. Ty jsou vzájemně spojeny do série, takže správná poloha kartáčů zajistí správné prostorové rozložení kotevního proudu. Jinými slovy, proudy ve vodičích pod poli statoru mají vždy stejný směr, a to nezávisle na tom, jestli s rotorem kvrdláme sem a tam. Celé to funguje moc hezky, jen ta věčná starost o komutátor nám na čele dělá docela hluboké vrásky. A i přesto, že se komutátor vyvíjel dlouhá desetiletí k prakticky dokonalé verzi toho, čím je dnes, fyzika si zkrátka na lopatky čůrat nenechá. Postupem času se ukázalo, že elektronická komutace, jakožto nástupce komutátoru, dokáže nejen vyloučit iskření, ale také prodloužit životnost, zvýšit účinnost, snížit nároky na údržbu a zvýšit hustotu výkonu stroje. To je hlavní důvod k tomu, proč jsou tyto bezkartáčové motory v dnešní době tak oblíbené. Vzpomeňte si, u synchronních strojů jsme pomocí permanentních magnetů dokázali zcela odstranit jejich největší bolístku, tedy kartáče. Co kdybychom stejný trik použili i u strojů stejnosměrných? Směle do toho. Nejprve nahradíme elektrické buzení statoru permanentními magnety. Následně prohodíme role statoru a rotoru. A hele, ten aparát vypadá jako synchronní stroj? No, ale on tak jenom vypadá. BLDC motor vznikl ze stejnosměrného stroje a tak se i řídí. Proto si jej prosím se synchronním strojem nepleťte. Klasický komutátor řídil přepínání každé cívky samostatně, což bylo v našem případě elektronické komutace, znamenalo neúnosné množství transistorů. Proto se použije nejmenší možný počet cívek, chce-li fází, se kterým je stroj ještě schopen pracovat. Jasně, jsou to přesně tři fáze. Jak to ale bude se zvlněním? Problém je, jak správně trefit okamžik jejich spínání. Musíme k tomu znát polohu rotoru. Takže použijeme třeba soustavu halových senzorů, které nám v rámci jedné otáčky rotoru vygenerují signál, z něhož jde poloha rotoru snadno odvodit. Využít můžeme i jiných typů snímání polohy, ale na funkci, a teď nemyslím funkci rostlináře, to nebude mít zásadní vliv. Dál potřebujeme střídač, který se bude starat o napájení vynutí. Představit si ho můžeme jako sestavu polovodičových spínačů, které se v závislosti na poloze rotoru spínají nebo rozpínají podle tohoto spínacího diagramu. V každém okamžiku jsou sepnuty ale vždy jen dva z nich, ne více. V případě zapojení do hvězdy tak prochází proud vždy jen dvěma fázemi. Proud je navíc stejnosměrný, takže stator vytváří stacionární magnetické pole. Po přechodu do další spínací kombinace se statorové pole pootočí o 60 stupňů, kde čeká na přepnutí do další polohy. Stroj tak nevytváří točivé magnetické pole v tom smyslu, jak jej známe ze střídavých strojů. Spíše tak jako poskakuje. Tak, a teď do hry vložíme i rotor. Jeho magnetické pole je orientováno ve směru zelené šipky. Chceme-li rotorem začít otáčet směrem vpravo, musíme přepnout další vektor pole statoru. Pokud bychom to neudělali,
Rotor se jistě pohne, ale jak vidíte na grafice, pod stejným polem budícího toku se ocitnou vodiče s proudem obou směrů. A tomu se chceme za každou cenu vyhnout. Proto sepneme další vektor statorového pole a čekáme do okamžiku, kdy osy polí statoru a rotoru opět svírají úhel 60 stupňů. A v tu chvíli se statorové pole přeskupí do další polohy. Takto se to opakuje stále dokola. Takže ještě jednou a kultivovaně. Vynutí statoru je napájeno obdélníkovým, případně trapézovým průběhem napětí, které vytváří postupné, nikoliv však spojitě točivé, magnetické pole. To tak umožňuje nastavit jen vektory vzájemně posunuté o 60 elektrických stupňů. Statorové pole a rotor tedy v okamžitých hodnotách nejsou synchronní. Komutace probíhá tak, že se při rozběhu motoru statorové pole nejprve nastaví do pozice, kdy je vůči rotorovému poli pootočeno o 120 stupňů. Rotor se dává do pohybu. Statorové pole zde čeká do okamžiku, kdy se rotorové pole přiblíží na úhel 60 stupňů. Pak elektronika přepíná na další vektor statorového pole, opět posunutý vůči rotoru o 120 stupňů. Celý proces se neustále opakuje a vzájemná pozice statorového a rotorového pole cyklicky kolísá mezi 120 a 60 stupni. Kontrolní otázka, jaký je aritmetický průměr čísel 120 a 60? Ano, 90. Čili BLDC motor, stejně jako klasický motor, svým způsobem udržuje úhel mezi poli statoru a rotoru na hodnotě 90 stupňů. Proto ačkoliv nám BLDC motory připomínají synchronní stroje, řídí se jako stejnosměrné. A tak bychom na ně měli také nahlížet. A navíc, když koukneme na obrázek se střídačem, vidíme, že horní spínače jsou ovládány pulzně šířkovou modulací. Je tomu tak proto, že je třeba řídit velikost napětí na kotvě, jinak by měl motor tendenci zrychlovat do nekonečna. No super, video se blíží ke konci a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a těšit se na další pokračování.